Já kruce, jo, ono už to svítí. Ahoj, ráda bych vám přečetla kus jednoho článku. Je to od dívky, kterou já strašně zbožňuju. To je můj vzor, takže já se to pokusím přečíst, jako to ona napsala. Bohužel tu nemám ty smajlíky, ale mám grimasy, takže vám to ukážu co nejkrásněji. Takže. Ahoj, lejdinky. Hlásím se už dnes, teda až dnes, pardon, to je blbé napsaní. Včera jsem měla plno. Nejdřív byl des, video a všechno. A pak přijel můj ňufínek, můj milovaný ňufínek. Tak jsme jeli na zmrzku, pak na minigolf, poradil mě o 7 ťuknutí. O 7. A doma jsme pak opékali. No. Jak jsme šli na minigolfu, tak jsem měla nějaký bordel z auta na noze. Hrozný, jaký hovno jsem tam nalepil. No, ale přesto jsem nevěděla, co to je. Tak jsem to chtěla dát pryč a ono mi to začernilo úplně moc nohu a ruku. Stěhnu smrad, že by člověk pát. No. Tak jsme se šli umýt, no. My pak po minigolfu, no. Museli koupit na Nuka a ještě jsme měli oplatky lázeňský. Úplně úžas. Fakt jako ty byly sladoučký a jako hustý. Když jsme pak opékali, tak hej, ten můj párek je málo černý. Tak jsem tam hodila na grill dřevo a rozfajrovala. Tyhle, ten párek hořel, úplně doutnal. Ale pak byl úplně luxusně křupavý a dobroučký. Fakt výborný, teď vidím před těma očima a to se mi úplně zbíhají sliny, jako, a kdybych nebyla prase, tak mi to se nedá napouštět. No, miluju to černý, jak je na tom klásku, takový to úplně fakt jako že to praská, hnus a no, výborný. Jinak mám s Nifínem měl fotenku z grilovačky. Tak jak budou fotky, aspoň 3 hodiny článek. Tě úplně mě štve, jak mi neroste jedno obočí. Vidíš to, jak mi neroste jedno obočí, to je hrozný, to je strašný. A z toho mám úplně depku. Fuj, koukejte na mě, já jsem úplně dokonala. No, úplně to jde vidět jako všude, prostě když mám fotku, tak vám ji ukážu normálně, ale stačí to video, že jo. Chci ho mít hrbší, prostě chci mít jako jedna paní učitelka, kterou jsem dřív měla. Tam měla obočí, že jí tam mělo úplně živočistvo v tom rostlo, no. Úplně luxusní, no, prostě je super. No, jenže mi vždycky to levé obočí naroste hezky. Vidíš to levý obočí? Myslím, že to je levá strana, nebo tahle to je levá strana, ne, tahle bude levá strana. No, tak to je úplně dokonalý. Vidíš to levý obočí dokonalý? No, to je hezký. Ale to pravý, tohle je to úplně chujový, to je tak křivě a všechno strašný. Když jsem chodila do školy, tak to na praxi vždycky dobavilo. A OK, jako úplně v pohodě to bylo. Prostě super, jako byla jsem zase dokonalá, ale já jsem dokonalá vždycky, takže to není problém. Ale já nechci furt to obočí do háje barvit, bo první 2 dny vždycky vypadám jako chůj. Chci kapesní. Nedovíš obočí, máte to taky? Máš to taky? To je hrozný, vy. No, já se za to zabiju, jako. No, dneska se budu šlechtit a budu na Friends for Slay, když tak na Facebooku, jo. No a možná něco přibyde na fans, kdyby náhodou, tak název je tajemství, aby se to lehčít našlo. Nemůžu říct. Ale tohle tedy bylo všechno z toho článku, který byl napsaný. O mojí demenci jako nemusíte moc přemýšlet, tohle to bylo napodobené vyjádření jedné slečny. A doufám, že jste se pobavili stejně tak jako já, protože už jenom to číst bylo hrozně těžký, takže jméno neřeknu, ale jinak Miss Obscene, ráda jsem to pro vás udělala. Nazdar.